Nezapomeňte se prosím přihlásit k odběru tohoto kanálu Svobodného vysílače, abyste nic nezmeškali. youtube.com/c/radio-sv/studio-tapin-radio. Dejte si prosím odebírat tento kanál kliknutím na červenou ikonku v horní pravé části obrazovky s nápisem odebírat a zaškrtněte také symbol zvonečku, abyste byli informovaní o nahrání každého nového pořadu. Tím také nepřijdete o čerstvé premiéry a rozmanité kauzy, které můžete dále sdílet na sociálních sítích. Hezký dobrý den, dámy a pánové, posloucháte Svobodný vysílač, ze kterého vás zdraví Vítek. Vítám vás u poslechu série letních pořadů, ve kterých se na Svobodném vysílači zaměřujeme na krajské i senátní volby 2. a 3. října 2020. Středočeský kraj patří rozlohu i počtem obyvatel k největším krajům České republiky. Žije tady téměř 1 300 000 obyvatel. Okresů je celkem 12, jen pro představu. Benešov, Beroun, Kladno, Kolín, Kutná Hora, Mělník, Mladá Boleslav, Nymburk, Praha Východ, Praha Západ, Příbram a Rakovník. Dnes tu přivítáme lídra středočeské krajské kandidátky strany KSČM Zdeňka Štefka. Pane Štefku, vítejte, hezký večer. Hezký večer vám i posluchačům. Úvodem na začátku, zkuste se nám představit během zhruba 2-3 minut, co nebo možná kdo vás přivedl do politiky a proč je vaší favorizovanou stranou právě KSČM? Tak jsem relativně ještě stále mladý člověk, aspoň mi to lidé říkají. A do strany, do KSČM mě přivedlo asi nejprve srdce, protože v podstatě v roce 89 mi bylo 15, takže to jsem ještě se o politiku tak nějak moc nezajímal. Ale v následujících letech jsem si všímal, že svět kolem mě není takový, jaký by měl být, jaký bych ho chtěl mít pro sebe a pro své děti. A začal jsem hledat cestu, jak ten svět měnit, a blízko mi byla myšlenka, kterou prezentovala KSČM a tehdy i Komunistický svaz mládeže. A tak jsem vstoupil nejprve tedy do KSČM a poté i do Komunistického svazu mládeže a od té doby se to se mnou tak nějak táhlo. A když jste vstoupil do KSČM, jste tam dlouhodobě tedy v KSČM? Teď jsem slavil výročí, vstoupil jsem v roce 1995. Tak to už jste se tady prokádroval v rámci té kádrové politiky až na kraj. Myslíte, že to je právě důležité pro jakéhokoliv člověka se nejprve takzvaně prokádrovat, to znamená podstoupit nebo absolvovat všechna ta politická patra od toho nejspodnějšího okrsku obvodu, to znamená komunální politika, radnice a potom teprve procházet do kraje a třeba i nakonec do poslanecké sněmovny či senátu. Myslíte, že to je důležité? Určitě je důležité, aby člověk, pokud chce něco změnit, tak začal od spoda. Nicméně u mě ani u nás to nikdy není o kariéře, protože do toho jsem nešel kvůli kariéře. To jsem dělal, pracoval jsem ve straně v rámci svého volného času a jako mládežník jsme trávili víkendy na různých akcích po celé republice, na různých kampaních, třeba proti školnému, nebo v rámci iniciativy proti rasismu v nějakých i dalších potom konkrétních kampaních. A vůbec jsme tehdy nepřemýšleli o tom, že bychom šli někam do vyšší politiky. Ani já jsem původním povoláním vlastně ajťák, tak jsem nepřemýšlel o tom, že bych někdy dělal třeba funkci zastupitele nebo byl dokonce radní, ale vzhledem k tomu, že jsem svou práci nebo svou volnočasovou aktivitu bral vážně a vše, čemu se věnuji, tak dělám naplno, tak to asi přispělo k tomu, že mě lidé potom nominovali a potom i podpořili v rámci voleb, že jsem se na ta konkrétní místa dostal. To znamená, že vy jste členem Komunistické strany Čech a Moravy od roku 1995, to znamená 25 let, to je skvělé. Na začátku pořadu vždy nechám hosta nebo hosty, aby nám nejprve oni sami představili priority a témata, kterými chtějí případné voliče v daném kraji oslovit. Jaká jsou ta vaše témata, co chcete lidem přinést nového, pokud byste měli tu možnost ovlivňovat politiku kraje na koaliční úrovni? Tak samozřejmě máme program, který je komplexní, který zahrnuje všechny oblasti života Středočechů, ale to, co vnímáme jako základní, jako priority, tak je to jednak oblast zdravotnictví, kdy chceme nadále rozvíjet naše klíčová zařízení, 5 našich vlastně páteřních nemocnic, ale zároveň vnímáme, že v rámci Středočeského kraje jsou oblasti, kde není, kde je ohrožena zdravotní péče, rozsah a kvalita služeb.
Takže chceme řešit problematiku zdravotní péče i v místech, kde nemáme svá zařízení, kde byla zařízení za vlády ODS privatizována. Ano. Takže to je zdravotnictví. Druhá oblast, na kterou se dlouhodobě zaměřujeme, tak je podpora zejména malých obcí. V našem kraji je v podstatě většina obcí do 2000 obyvatel a trpí základními nedostatky v oblasti infrastruktury a nejedná se jenom o vodovody a kanalizace. Takže i tak, jak jsme to měli prioritu v letošním období volebním, tak i v tom dalším chceme podpořit rozvoj infrastruktury na malých obcích, ale chceme se zároveň zaměřovat i na podporu služeb v těchto obcích. To znamená od pošty, obchodu, po lékaře, školky a tak dále a tak dále. Všechno v těch obcích chceme podpořit tak, aby se z obcí nestávaly pouze slehárny. Další oblastí, kterou chceme vlastně zvednout v krajích, je oblast bytové výstavby. Jistě lidé vědí, že to se týká zejména, nebo je to v gesci zejména na národní úrovni a potom v gesci měst a obcí. Nicméně my do toho chceme vstoupit aktivně, takže vlastně poprvé kraj se zapojí do konkrétní podpory bytové výstavby. Chceme obdobně například, jako je to v rámci současného infrastrukturního fondu, podpořit obce a města, aby stavěly nové bytové kapacity s tím, že bychom rádi vlastně tu naši podporu vyměnili za to, že část těch kapacit bude sloužit potřebným povoláním policistům, lékařům, zdravotním sestrám, učitelkám a tak dále. A tak dále. Jinak z dalších oblastí, to bychom tady mohli být tedy dlouho, ale asi čas máme, tak máme neustále téma, bojujeme proti záboru zemědělské půdy, bojujeme za kvalitní zemědělskou půdu a za i vlastně lesní půdu. Naší prioritou je i podpora potravinové soběstačnosti a vlastně celá ta oblast životního prostředí je pro nás velice důležitá. Zejména aktuálně teda to tak nevypadá, ale ta problematika sucha nebo i na druhé straně povodní, tak je věc, které se dlouhodobě také věnujeme. Tak, já jsem si tady dělal poznámky z toho, co jste říkal, postupně ta všechna témata, ty okruhy budeme samozřejmě procházet, protože všechno to je velmi důležité a Středočechy to trápí. Zdravotnictví, rozsah zdravotní péče, infrastruktura obcí, čili doprava, silnice, bytová výstavba, dále infrastrukturní fond, zemědělská půda, lesní půda, boj proti suchu, proti povodním a tak dále a tak dále. Začneme tedy prvním tématem. Středočeský kraj je významným zdrojem pro Prahu v oblasti pracovních sil. Doplňuje pražský průmysl, zásobuje Prahu potravinami, poskytuje Praze svůj rekreační potenciál. Myslíte, že tato provázanost s Prahou, s hlavním městem, je výhodou anebo nevýhodou pro města a obce Středočeského kraje, vzbuzující dojem pouhé jakési druhořadé širší periferní oblasti Prahy než jaksi plnohodnotným krajem, anebo byste to takto příkře neviděl? Je to obojí, je to výhoda i nevýhoda. To, že je Praha v centru, znamená samozřejmě pro nás zvětšenou zátěž v oblasti tranzitní dopravy, zvětšenou zátěž vlastně na tu páteřní infrastrukturu. Na druhou stranu to pro nás znamená i množství pracovních příležitostí, které je třeba využít. A samozřejmě i ta spolupráce, pokud se rozvíjí mezi Prahou a Středočeským krajem, tak přináší ovoce oběma stranám. Hovoří se třeba o nové tramvajové trati z Kobylis do Zdib. Podél trati bude v každém směru jeden silniční pruh a uprostřed tramvajový pás a spolu s tím má vzniknout i parkoviště a parkovací dům, které budou mít dohromady 1260 parkovacích míst. A o náklady 2 miliard se podělí Praha a Středočeský kraj právě. Takže tady se příliš jaksi neusiluje o to, aby se lidé dostali z Prahy do Středočeského kraje, ta pracovní místa, ale naopak se tady usiluje o to, jak je soustředit ještě více do Prahy, ta pracovní místa na úkor rozvoje Středočeského kraje. Nebo jak to vidíte vy? Ne, tak určitě to není na úkor rozvoje Středočeského kraje. My i ve Středočeském kraji podporujeme rozvoj pracovních míst, podporujeme vyšší vzdělanost, vědecko-výzkumná centra, máme tady řadu firem a řadu úspěchů, ale co se týká té tramvajové trati, tak i podporu Středočeského kraje má nejenom tato tramvajová trať, ale veškeré i další prvky, které
shrnu pod pojem vlastně integrované dopravy. My jako KSČM jsme byli od počátku u toho, kdy se ta doprava začala integrovat. Byl to náš cíl, aby bylo možné na jednu jízdenku jezdit po celém kraji. A navíc jsme dosáhli významného bonusu v tomto volebním období. Navázali jsme na tzv. Žákovské jízdné, které bylo v těch minulých obdobích aktivní, a prosadili jsme středočeské jízdné, což znamená, že studenti, žáci a seniori 65+ jezdí v našem středočeském kraji tou veřejnou hromadnou dopravou zdarma. Do toho sice vpadly trochu omezující podmínky ze strany ministerstva dopravy, takže jsme nedosáhli toho, aby bylo možné už od počátku mít jízdné zdarma, ale i ten současný model, kdy je vlastně, kdy jsou ty časové jízdenky propláceny zpětně, tak je jistým pokrokem a znamená to i to, že nemusí všichni využívat auto, že je to nějaký benefit pro to, aby používali zejména železniční, ale i autobusovou dopravu a vlastně ušetřili tak trochu i naše životní prostředí. Tím hlavním problémem ve městech a obcích středočeského regionu je nedostatek pracovních příležitostí v místě bydliště, místo zdlouhavého dojíždění do vzdálených montoven. V jakých oblastech považujete tento trend za nejhorší? Protože známe to všichni, třeba dokonce Amazon vypravuje vlastní autobusy, dokonce až z Lovosic nebo Libochovic, tedy ze severočeského regionu do Prahy. Co s tím chcete dělat na kraji, když v místě bydliště jednoduše lepší výdělek asi není a hned tak zřejmě nebude? Tak jednak bych chtěl říci, že toto je důsledek vlastně celonárodních trendů a vlastně třeba i divoké privatizace, kdy se řada firem rozpadla, ta pracovní místa v kraji se ztratila, nedošlo k transformaci na nová pracovní místa, takže spoustu lidí přišlo o své pozice a musel si hledat práci na větších vzdálenostech. Místo tedy, aby práce šla za lidmi, tak lidé začali cestovat za prací, což se potom projevilo i v nárůstu samozřejmě té dopravy a i v nárůstu, dejme tomu, té automobilové dopravy směrem do Prahy. My se snažíme podporovat rozvoj jednak té infrastruktury v těch obcích, která sebou váže samozřejmě i pracovní místa, protože když tam budou kulturní zařízení, když tam budou knihovny, tak to všechno znamená nějaká ta pracovní místa. Snažíme se podporovat i sítě služeb, takže i tam jsou rezervy pro pracovní místa, ale bohužel z pozice kraje nepochybně nemůžeme vytvářet nějaké vlastní podniky tak, abychom nahradili ty výpadky v některých, zejména v některých regionech, které ta pracovní místa prostě nemají. To asi nikdo od kraje očekávat nemůže. Teď třeba Kolín například zdražuje pozemky v průmyslové zóně Ovčáry o 8% na posledních zhruba 50 hektarů, které tam zbývají. Ale nejenom proto se firmy usazují spíše právě v Praze, než ve středních Čechách. Jak je tedy nemotivovat, aby se neobávali začít působit i mimo českou metropoli? Protože jedno z témat, které je dokola citované, je podpora místních podnikatelů a živnostníků. Jak snížit lokální nezaměstnanost? Od letošního května například přibylo ve středočeském kraji 163 nových obchodních společností, což je třetí nejvyšší počet po Praze a po Jihomoravském kraji. A mimochodem za celý loňský rok začalo ve středočeském kraji nově podnikat 7810 lidí a celkově mělo na území kraje ke konci roku 2019 své sídlo zaevidováno přibližně 344,6 tisíce ekonomických subjektů. Jaké nástroje má třeba středočeský kraj k dispozici, aby skutečně mohl motivovat buď drobné živnostníky nebo i větší firmy k rozjezdu biznisu? Jaké podmínky může reálně kraj vytvořit tak, aby třeba i menší firmy vykouřily z té Prahy do těch středních Čech, kde ten potenciál uplatnění je, potenciál tam taky je, ale jak jim to vysvětlit zrovna teď, kdy se po koronakrizi nikdo příliš do nějakých experimentů nepohrne? Tak středočeský kraj má své zóny, které nabízí podnikům k využití a jsou to jednak brownfieldy, ale i další užitečné průmyslové zóny, které pravidelně nabízí. Podporuje i vědu a výzkum přes své instituce, přes Středočeské inovační centrum, které poskytuje i inovační vouchery, takže v podstatě v těch oblastech, kde vzniká vysoká přidaná hodnota, tak má i řadu úspěchů. Já, protože se věnuji kultuře a památkové péči, tak jsem právě nedávno byl na semináři,
kde se diskutovalo o oblasti kreativní kultury a tam již jsou skutečně první rozinky nebo první třešničky úspěšných záměrů, které se podařilo dovést od stádia nějakého bádání do stádia potom konkrétních výrobků, které se úspěšně daří prosadit na trhu. A ti výrobci samozřejmě působí ve středočeském kraji. Myslíte, že výraznou úlohu v tom může sehrát třeba Středočeské inovační centrum, které teď zrovna slaví pětileté výročí? To získalo na podporu inovačního prostředí v kraji více jak 100 milionů korun a podpořilo přes 100 malých a středních podniků. Hraje třeba tohle centrum nějakou výraznější roli v tom, jak přilákat firmy do středních Čech? Určitě, vy jste to vlastně zodpověděl za mě. Skutečně to Středočeské inovační centrum má prsty právě i v těch takzvaných v té kreativní kultuře a spolupracujeme s ním i nejenom v té kultuře, ale i v řadě dalších oblastí. Ale konkrétně, co se týká ještě podpory drobných živnostníků, tak my jsme vlastně v souvislosti s pandemií koronaviru, tak i podporovali a podporujeme vlastně projekt podpory živnostníků formou bezúročné půjčky, takže se snažíme vlastně motivovat ty živnostníky, aby neukončovali svoji činnost, aby nerozmnožili řady nezaměstnaných a už řadu měsíců tuto formu podpory nabízíme. Pro nás je důležité, že se podařilo docílit toho, že skutečně je tato půjčka k dispozici velice rychle pro všechny aktivní živnostníky, třeba i pro samoživitelky, které si přivydělávají jako OSVČ, protože tu byly některé záměry, jak to dejme tomu odfiltrovat, aby tu podporu mohly získávat pouze subjekty, které mají nějaký minimální obrat za loňský rok. Pojďme se podívat na další téma, a to je rozvoj infrastruktury v menších obcích, ale po celém středočeském kraji. Automobilová i nákladní doprava je ve středočeském regionu nejhustší, ale také nejvytíženější nebo nejpřetíženější, tak jak jste to řekl v úvodu. Kraje vlastní a provozují silnice druhých a třetích tříd. Ale tu přetíženost dokazují i statistiky. V červnu zemřelo při dopravních nehodách na silnicích ve středočeském regionu 11 lidí, stejně jako loni v toto období. Od začátku roku 2020 si nehody v kraji vyžádaly 42 životů. Samozřejmě to nemůžeme přičítat pouze na nekvalitní vozovky. Spousta řidičů nepřizpůsobí jízdu okolnostem, nepřiměřená rychlost a tak dále a tak dále. My věnujeme do obnovy infrastruktury, silniční infrastruktury, značnou část vlastních prostředků. Máme pro údržbu i jednu příspěvkovou organizaci krajskou správu a údržbu silnic. Využíváme rapidně a nejvíc teďkom za poslední leta využíváme i prostředky ze Státního fondu dopravní infrastruktury i z integrovaného regionálního operačního programu, takže vlastně do těch silnic jdou skutečně doslovně každý rok miliardy korun. Věnujeme se i tématu bezpečnosti a to také dále chceme rozvíjet a to se týká jak vlastně dejme tomu toho tichého asfaltu nebo těch bezpečnostních prvků. Máme i dotační tituly, kdy se snažíme podporovat bezpečnost a v tom bychom chtěli pokračovat. A to nejenom tady v oblasti dopravní infrastruktury. Jinak máte naprostou pravdu v tom, že silnice jsou skutečně značně přetíženy a my se to snažíme řešit i v dlouhodobém požadavku na změnu rozpočtového určení daní, protože přestože našemu kraji narůstá počet obyvatel, přestože jsme neúměrně zatíženi právě tou tranzitní dopravou, tak podle ten výpočet, podle kterého dostáváme vlastně zdroje na základě rozpočtového určení daní, tak nás diskvalifikuje, schází nám z toho zhruba 1 až 2 miliardy korun, které, kdybychom to pojali spravedlivě, tak které bychom měli navíc a mohli bychom je věnovat právě i třeba do těch silnic. Nedávno byl u Litole na Nymbursku slavnostně otevřený zrekonstruovaný most přes Labe a s ním i část navazující silnice druhé třídy. Investorem stavby byl právě Středočeský kraj, ale ta oprava stála více jak 155 milionů korun. Další uzavírky budou třeba v Kolíně, Třídvorská ulice s ulicí Kvínici až na benzínku Shell, pak bude Ovčárecká ulice částečně uzavřená a tak dále. Jaký je vůbec vyčleněný základní rozpočet na takovéto opravy, protože takové obrovské peníze 150 milionů korun na jeden most,
pár takových oprav na jedné straně a na druhé straně kraje už můžete skoro začít opravovat. Jo? Tak je vůbec v silách Středočeského kraje systematicky nějak opravovat těch zhruba 1200 mostů a obchvatů, které jsou v dezolátním stavu v regionu Střední Čechy? Středočeský kraj má skutečně nepřeberné množství mostů, mostků a více než 8,5 tisíc kilometrů tedy silnic pod svou správou a má provedenou pasportizaci, takže přesně zná stav jednak jednotlivých úseků silnic a jednak i těch mostů a mostků a další související infrastruktury a má i plán postupné rekonstrukce či obnovy těchto vlastně prvků infrastruktury. Využívá k tomu jednak vlastní zdroje, které se snaží plánovitě zapojovat podle předpokladu vývoje ekonomiky do investičního fondu, do investičních tedy prostředků kraje a jednak usiluje o získání maximálního množství vlastně zdrojů odinut, buď z těch evropských fondů nebo ze státního fondu dopravní infrastruktury a tam samozřejmě my nemůžeme dopředu říci, kolik se podaří získat, ale snažíme se a jak jsem již řekl, jsme v tom i úspěšní o co největší podíl těchto prostředků. To, co vidím jako problematické, je, že se často stává, když se dělá nějaká uzavírka a tak, že bez ohledu na nějaké předchozí domluvy nebo bez ohledu na informace, které jsou známy v době plánování, tak se vlastně opraví jedna část silnice a zároveň se zjistí, že při té opravě se je uzavřena kvůli třeba kanalizaci silnice, se kterou se počítalo při objezdu, takže pak dochází tedy k mnohem komplikovanějším dopravním situacím a samozřejmě řidiči nadávají, kudy jezdí, že to v podstatě nefunguje. Jo, čili náš cíl je usilovat i o koordinaci všech těch jednotlivých složek, to znamená státu, obcí a kraje při těch klíčových opravách, to za prvé, a za druhé zároveň, pokud se získá peníze na, získají zdroje na opravu nějakého úseku silnice, tak s tím opravit třeba i související mosty či mostky tak, aby se vlastně v tom daném úseku ta neprůjezdnost neobjevovala vícekrát během nějakého krátkého období. Lídr středočeské krajské kandidátky strany KSČM Zdeněk Štefek je hostem u nás na Svobodném vysílači, od mikrofonu vás zdraví Vítek a po písničce se podíváme na dálnici D3, která povede z Prahy do Českých Budějovic a dále do Rakouska. V jakém je stavu? To se dozvíte po písničce. Hezký večer. Lídr středočeské krajské kandidátky strany KSČM Zdeněk Štefek zůstává stále naším hostem u nás na Svobodném vysílači, od mikrofonu vás zdraví Vítek a my jsme slíbili, že se podíváme na dálnici D3. Co třeba tato dálnice, která povede z Prahy do Českých Budějovic a dále do Rakouska? Hovoří se o obchvatu Jesenice, který má být hotový už letos, potom o Jílovém. O tom středočeském úseku dálnice D3 se hovoří už velmi dlouho. Jde tam i o vodovodní přivaděč, který má vést podél té dálnice D3 a zásobovat vodou 20 000 obyvatel v obcích okolí dálnice. Ale hejtmanka Jaroslava Pokorná Jermanová z hnutí ANO prý stavbu dálnice podmiňuje tím přivaděčem. Pokud nebude dálnice, nebude prý ani ten vodní přivaděč a tím prý vydírá obce, které proti dálnice kolem těch svých obcí protestují. Třeba Liber, Luka pod Medníkem, Lešany a další obce z Posázaví a Benešovska. Jak to vidíte vy? Jde o nátlak na ty obce? Povolíte dálnice? Budete mít vodu? Já to nevidím tak, jak jste to popisoval. Já to vidím tak, že ta dálnice je potřeba. D3 je nějaká varianta, na které jsme se shodli, byť samozřejmě řešení těch různých variant nebylo jednoduché. Ta varianta se postupně by měla realizovat. My v rámci Středočeského kraje řešíme ty různé přivaděče, doprovodnou infrastrukturu, každoročně vynakládáme prostředky právě na tu oblast na začátku D3, čili ten okolo obchvatu Jílového, Libeře a všechno tam na ty související obce. Takže do toho jdeme s plným nasazením a samozřejmě, protože neřešíme jenom silniční infrastrukturu, ale řešíme i téma sucha a propojování vodohospodářských soustav, tak jsme stáli iniciativně u zrodu té myšlenky, abychom propojili právě ty izolované vodohospodářské soustavy a že bychom k tomu mohli
mohli využít dálnici D3, aby se tam ta páteřní vodovodní infrastruktura zrealizovala a mohli jsme pomoci celým svazkům obcí v případě nedostatku pitné vody. Takže to je náš pohled a to, že novináři říkají, že když nebude D3, nebude vodohospodářská propojovací ta infrastruktura, no tak to asi nějakou logiku má, že? Protože to je související projekt, ale neviděl bych to jako vydírání, to rozhodně ne. Pro jakou variantu trasy D3 jste vy, protože se hovoří o západní variantě přes hodnotnou krajinu České Sibiře, Neveklovská a rekreačního zázemí Prahy v Posázaví a už teď ta dálnice je jednou z nejdražších dálnic, než dokonce třeba i proslulá D47 na Ostravsku. U té D3 se náklady šplhají na neuvěřitelnou 1 miliardu korun za pouhý kilometr. Jste třeba pro tuhletu západní variantu trasy dálnice od Prahy na jih, to znamená kolem Jílového, Netvořic, Maršovic a Hermaniček k jeho českému Ličínu. Je třeba říci, že tu dálnici nestaví Středočeský kraj, staví ředitelství silnic a dálnic a my jsme se v rámci vlastně i přenesené působnosti vyjadřovali na my, ale krajský úřad se vyjadřoval s ohledem dopadů na životní prostředí. My jako samospráva vlastně tu variantu podporujeme. Totiž ono se hovoří o šetrnější a levnější variantě rozšířením stávající silnice I3. Proto vy tady nejste. Nejsem odborníkem teda v gesci životního prostředí, ale myslím si, že ta varianta, která je teď vybraná, která se má realizovat, tak již byla vykonzultovaná. Jo? Čili mně to připadá spíš jako neustále oddalování vlastní stavby, abychom se nedostali do situace, že v roce 2050 budou Číňani na Marsu stavět první vesnici a my tady budeme dodělávat okruh okolo Prahy a nebo zahajovat stavbu D3. Jo? Prostě někdy je třeba přikročit už od těch diskuzí k činům. No. Jasně, to byl dobrý příměr. Pojďme se podívat tedy na další téma ohledně tohoto regionu. Ve Středočeském kraji zaznamenáváme stále méně zubních pohotovostí a pokud ano, tak jenom v omezené míře. Ve větších městech v nočních hodinách je situace ještě více alarmující a tristní. Místním často nezbývá nic jiného, než dojet až do Prahy, což je často mimo jejich možnosti. Když bychom se měli nejprve podívat na tohle, jak tu situaci zlepšit, jaké možnosti má kraj a jak s tímhle chcete jako KSČM na kraji něco udělat, pokud byste měli šanci nějakým způsobem provést něco s tím? Tak problém nedostatku zubních pohotovostí, ale nejenom zubních, ale i třeba dětských, je dlouhodobý a je celostátní. Jo? Čili není to jenom problém, který musí řešit Středočeský kraj. My právě ve svém programu a ve svých prioritách usilujeme o podporu těchto pohotovostí, vlastně i celých těch lékařských služeb jiného typu. Pilířem by měly být samozřejmě naše vlastní nemocnice, respektive akciové společnosti, takže tam ty služby poskytované by být měly a pak chceme podpořit i pohotovosti, případně další zdravotní služby i dotačným způsobem, ať již třeba na ordinaci nebo na konkrétní službu. Vnímáme ale, že tam jedna z těch příčin, proč tomu došlo, je, že vlastně za vlády ODS, kdy si byly zprivatizovány zařízení, které by i v současné podobě mohly ty služby poskytovat, ale protože se vlastně kraj tehdy těch zařízení zbavil a navíc tedy vysoce pod cenou a to teď neřešíme, tak již nemá přímou možnost, jak ovlivňovat to polio služeb, které se v nich nabízejí. To je klasika, oprava za drahé státní peníze a potom prodej za zlužní cenu, to znamená za pakatel proti tomu, co se do těch nemusí vrazit. Říká se privatizace zisku a socializace ztrát proti tomu, ano. Ano, zlatá slova. Nicméně v rámci toho zdravotnictví těm privatizacím se záhy ještě dostaneme, ale chtěl bych se vás zeptat ještě na jednu věc. Chcete jako komunisté posilovat i třeba záchranné složky, protože i ty dojezdové časy záchranek se často prodlužují. Nedávno záchranáři v Českém Brodě převzali nový sanitní vůz s rukou krajského radního pro oblast bezpečnosti a zdravotnictví Roberta Bezděka z ANO. Těch sanitek středočeští záchranáři převzali minulý měsíc už 6. Krajská rada schválila výběrové řízení na dalších 10 sanitek. Shledáváte třeba i tady nějaké nedostatky, na které byste se chtěli zaměřit? Okamžitá záchrana, zdravotní péče a tak dále.
Složky IZS mají nepochybně naši obrovskou podporu dlouhodobou a my se snažíme i dotačními způsoby, i přes podporu našich vlastních příspěvkových organizací, mezi které se počítá záchranná služba, tak docílit toho, abychom byli schopni jednak zajistit solidní technickou úroveň a technické vybavení těch záchranářů, jednak abychom byli schopni je i důstojně ohodnotit. A to se týká nejenom situace související tedy s koronavirem, ale i v rámci běžné celoroční práce. Takže zelenou od nás určitě dostává pravidelná obnova jak sanitek, tak i vozů v rámci systému rendezvů. To jsou ti doktoři, kteří jezdí třeba s těmi sanitkama a tak dále. Podporu dostává i dotváření sítě výjezdových záchranných stanic a samozřejmě podporu získává a bude získávat i odměňování pracovníků ve všech složkách IZS. Ale samozřejmě v těch složkách nejsou jenom záchranáři, jsou tam i hasiči, jsou tam i policisté a další. Bavíme se o záchranných složkách, o hasičích, o policistech, ale i o zdravotnících. A to nás přirozeně přivádí k dalšímu tématu, kterým je právě zdravotnictví. To dostalo během koronavirové krize, ale i po ní slušně zabrat samozřejmě, ale začnu možná trochu netradičně. Když jste zmínil tu privatizaci nemocnic, to mě docela slušně nahrálo na další otázku. Kriminalisté řeší případ nemocnice na Pleši v Nové Vsi pod Pleší na Příbramsku. Jedná se o soukromou nemocnici, která se specializuje na léčbu pacientů s rakovinou, plicní choroby nebo péče o umírající. A ta kauza se týká podvodného vykazování zdravotní péče této soukromé nemocnice. Lze se ale domnívat, že takto uměle si navyšují rozpočty i další nemocnice. Není to problém právě privatizace mnohých středočeských nemocnic, podnikání ve zdravotnictví? Borci z managementu chtějí podnikat, najednou zjistí, že jim ty nemocnice tolik nesypou, i když jí stát předtím draze opravil a oni ji koupili právě za takzvanou tržní cenu. A tak se snaží různými triky a fígly získávat více peněz od pojišťoven, když se potácejí na hranici přežití. Budete případně na kraji vystupovat ostře právě proti privatizacím středočeských nemocnic, těch, které zbývají samozřejmě? No tak my jsme proti privatizaci nemocnic a nejenom nemocnic, ale i provozů, které byly ziskové, vystupovali ostře vždy. Bohužel jsme nedokázali prosadit, bylo nás tehdy málo, když se privatizovaly nemocnice za vlády ODS. Nebyli jsme schopni zabránit ani tomu, když se privatizovaly ziskové provozy, například v Kladně, že, zpracování krve, ty laboratoře, že, nebo LDNK, lůžka následné péče a tak dále. A to všechno musíme nyní řešit vlastně, když je tam ten nedostatek. Jinak, co se týče Pleše, tak ta byla samozřejmě také zprivatizována za vlády ODS pod cenou a my to tedy sledujeme bohužel jako samospráva, když nám teď to zařízení nepatří, tak s tím nemůžeme nic dělat. Jsou tam některé dohledové možnosti, ale ty se týkají tedy vlastně té přenesené působnosti v rámci středočeské. Některé středočeské nemocnice dostávají méně peněz za operace a zákroky, nemají na investice, zvyšování mezd lékařům, modernizaci. A především se jedná právě o ty nemocnice, které byly před lety zprivatizované, teď patří soukromým vlastníkům a najednou škemrají o peníze od středočeského kraje. Týká se to třeba rakovnické nemocnice, která dokonce přes léto kvůli opravám zavře internu, ale i dalších menších nekrajských nemocnic, jako je například v Nymburce, v Čáslavi, Slaném, v Berouně, v Mělníku nebo v Hořovicích. Oni si ale prý stěžují, že nedostávají ekvivalentní částky za zákroky jako krajské nemocnice a ani dotace na rozvoj. V čem je podle vás výhoda soukromé nemocnice, která škemrá o dotace a která by měla mít stejné částky za jednotlivé zákroky, když chtějí podnikat? Tak ať si to tedy zafinancují sami, ne? Jinak není důvod, proč nemocnice privatizovat, když jsou ve ztrátě, státe dej nám dotace. Jaký má ta privatizace potom vlastně smysl? Tak ten problém samozřejmě vnímáme, zejména v těch nemocnicích, které jste zmiňoval, ale vnímáme i problém třeba v nemocnici Brandýse nad Labem. Rozdělil bych nemocnice, které patří obcím nebo městům a pak ty ryze komerční nemocnice. Víte, výhoda toho podnikání ve zdravotnictví pro soukromníky je ta, že si tam prostě v té nabídce služeb dáte pouze ziskové služby
a na nich můžete rýžovat a třeba i odvádět zahraničním vlastníkům značnou část benefitu. To je úplně stejně jako se železnicí, že vás přerušuji, lukrativní spoje Praha-Ostrava, to si vyzobe Regiojet a podobní soukromní přepravci a ty prodělečné spoje do těch kotěhůlek, tak ty přenechají právě těm českým dráhám. Přesně tak, jo. Takže k tomu dochází samozřejmě ve středočeském kraji. Lidem, kteří jdou na ty ziskové zákroky, tak samozřejmě je možné potom víc vstříc, udělat jim příjemnější prostředí a tak dále, tak dále. Ale my potom v těch zbývajících nemocnicích musíme vlastně ty nemocnice dotovat a provádět tam samozřejmě i ty nezbytné zákroky a výkony, které již tak ziskové nejsou. Nicméně, vy jste říkal, že nedostávají od pojišťoven ty soukromé subjekty za zákroky stejné finance jako středočeské nemocnice, ano. Ale my zase musíme říkat, že my jako středočeské nemocnice nedostáváme na základě úhradové vyhlášky stejné prostředky jako třeba nemocnice v Praze. Jo? Čili ten problém není na úrovni kraje, ale je na úrovni vlastně celkové koncepce podpory zdravotnictví a na úrovni úhradové vyhlášky. A my usilujeme o to, abychom to narovnali, aby doopravdy za jeden zákrok, stejný zákrok dostávali ty instituce stejné prostředky z veřejného zdravotního pojištění. A když se vrátím tedy k té původní otázce, co s tím budeme dělat, tak samozřejmě pokud jsou to soukromé subjekty, tak my těžko je můžeme podporovat. Navíc ono není to pravda ani tak, že nejsou ziskové. Jo? Mnohé ty subjekty jsou součástí jakoby větších celků, mají svého zahraničního vlastníka a ten zahraniční vlastník má třeba obrat větší, než je obrat celého středočeského kraje. Jo? Čili podporovat tohoto vlastníka, to mi připadá vysoce nelogické, v podstatě by docházelo, že bychom jim vlastně přispívali na zvýšení jejich zisku. A to, že ten vlastník nedokáže obnovit třeba přístroje, že jo, tak to je prostě problém toho vlastníka, že to nevidí jako prioritu. Nicméně my jsme schopni řešit skutečně nedostatky péče tam, kde k tomu v reálu dochází. A diskutovali jsme i o tom, zda třeba nezřídit nějaký fond na podporu na obnovu zařízení v těch nemocnicích, které zřizují obce a města, protože to jsou naši partneři, že vnímáme, že přesně jsou prostředky i více kontrolovatelné, ale zejména jsme schopni řešit to vlastními silami tam, kde nefunguje patřičná služba, tak jsme schopni zafinancovat i to, že bychom ji tam poskytovali my buď v našem objektu, nebo že bychom převzali ten objekt a ty služby tam poskytovali. Znamenalo to tedy značné dodatečné náklady pro středočeský kraj, to je nepochybné, ale prostě je to naše priorita, zdravotní péče a zdraví není zbožím, není to jenom kšeft, ale musíme ho zajistit v rámci kraje i tam, kde v současné době vlastní zařízení nemáme. Měl bych udržovat jaksi ten odstup, ale souhlasím s vámi. Středočeský kraj vyčlenil více jak 152 milionů korun oblastním nemocnicím z rozpočtu hejtmanství na krytí dodatečných výloh v souvislosti s pandemií COVID-19. Například nemocnice na Benešově má dostat 25 milionů, Kladno 71 milionů, Kolín 28,6 milionů, Mladá Boleslav 8,8 milionů, Klaudianova nemocnice mimochodem otevřenou odběrovou místnost a vyšetřovnu pro dárce krve, nebo Příbram má dostat 18,4 milionů korun. Myslíte, že takzvaná epidemie koronaviru výrazně poškodila středočeské nemocnice? Je to dost peněz podle vás? Tak tyto prostředky, které jsou přiděleny našim akciovým společnostem, tak souvisí vlastně s evropskými dotačními tituly a s prostředky právě na odstranění následků nebo na sanaci těch výdajů na související s covidem. Takže my jsme k tomuto kroku sáhli proto, abychom měli větší šance získat prostředky, vlastně, které poputují z Evropské unie přes náš stát těm poškozeným nemocnicím. A nejsou to prostředky jako nějaký biankošek, jsou podloženy konkrétními náklady, které nemocnice měly právě v souvislosti s koronavirem. Nicméně ty dopady na středočeský kraj nejsou jenom v oblasti nemocnic. My máme spočítáno, že výpadek příjmu za letošní rok je minimálně nebo bude minimálně 1,2 miliardy korun, což v tom rámcově 30 miliardovým rozpočtu, kdy my rozhodujeme zejména zhruba o 10 miliardách, které většinou jsou to průtokové finance do školství, tak je samozřejmě rapidní rána, ale s tím se potýkáme tedy i v dalších opatřeních, která realizujeme.
Hovoří Zdeněk Štefek, lídr středočeské krajské kandidátky strany KSČM, který je hostem u nás na Svobodném vysílači. Po písničce budeme pokračovat dál a podíváme se na sucho. Od mikrofonu vás zdraví Vítek, přeju vám příjemný poslech. Posloucháte Svobodný vysílač, máme po písničce, zdraví vás tu opět, od mikrofonu vás zdraví Vítek. Mým hostem, který zůstává stále u nás na Svobodném vysílači, je středočeský kandidát, lídr středočeské krajské kandidátky za stranu KSČM, Zdeněk Štefek. A podíváme se na boj se suchem, protože to je jedno ze stěžejních témat, které se netýká pouze jižní Moravy, což je takový mýtus, ale paradoxně se týká i mnoha středočeských vesnic. Na Rakovnicku například jsou vesnice, které od dubna do října mají objednané cisterny, které obce zásobují vodou, protože místní zdroj vody prostě vyschl. Ono je sice hezké, že v Hořovicích na Berounsku například začali testovat chytré vodoměry, které fungují až na vzdálenost několika desítek metrů, takže pomalu jedoucí auta Vaku Beroun si mohou na dálku stáhnout data z těch vodoměrů, ale v podstatě neřeší se ten úplný základ, který má KSČM zahrnutý v těch 7 bodech v rámci tolerance vlády z pozice tedy sucha a vodáren, které mají být ve vlastnictví státu, i z pozice odtékání zisku zahraničním koncernu typu Veolie. Tam se jednalo o těch 7 bodů v rámci podmínky tolerance vlády ČSSD a hnutí ANO. Takže jak chcete nadnést téma sucha na středočeském kraji, pokud dostanete tu možnost? Může kraj nějak zásadně přispět k pomoci postiženým obcím v boji se suchem? Tak kraj pomáhá i nyní. Již tu bylo zmíněno, že máme značnou část malých obcí z těch více než 1200 obcí, které jsou skutečně malé, a máme i smutné prvenství, druhé prvenství, na to dělíme, myslím, s Plzeňským krajem v počtu obcí, které nemají ještě vodovody a kanalizace. Čili my dlouhodobě podporujeme jednak vlastně rozvoj té vodohospodářské infrastruktury, navyšujeme prostředky vlastní nebo i na kofinancování pro obce na právě výstavbu vodohospodářské infrastruktury. Ty prostředky dosahují doopravdy stovek milionů korun v těch jednotlivých letech, když se to potom sečte, tak a když do toho dáme potom i prostředky za odběr poplatku za spodní vody a tak dále, tak prostě ten objem je více než značný, ale samozřejmě vnímáme, že to je stále nedostatečné, že je třeba v tom dále pokračovat tak, abychom postupně dosáhli toho, že ty kanalizace a prostě i vlastně ta vodohospodářská infrastruktura, čističky a tak dále, že budou po celém kraji nebo respektive tam, kde to skutečně ten základní význam má. Druhá věc, kterou děláme, tak podporujeme tedy i to propojování vodohospodářských soustav. Na kraji funguje a má naši podporu i komise, která řeší to propojování a obecně jsou tu problematiku sucha, takže podporujeme ty klíčové projekty, které vedou propojování těch vodohospodářských soustav, a to umožní potom v případě sucha tak vlastně přesun té vody tam, kde to je potřeba a kde třeba ty lokální zdroje již jsou vyschlé nebo nemají dostatek vody. Boj proti suchu je důležité potom i samozřejmě zadržování vody v přírodě, takže my vlastně máme i koncepci, která se aktualizuje v jednotlivých povodích, jak zadržovat vodu v přírodě od velkých staveb až po ty malé stavby, po podporu rybníků v konkrétních obcích. Je třeba říci, že tady jsme proti tedy jednomu záměru, který se hodně diskutuje, přehrada na Berounce, takže my jsme proti této přehradě, myslíme si, že tam prostě nepatří, ale celou řadu jiných drobných projektů tak rozhodně podporujeme. A co se týká potom té naší priority celonárodní, ano, tak my usilujeme o to, abychom vodohospodářskou infrastrukturu dostali pod kontrolu státu, pod kontrolu obcí, prostě pod veřejnou kontrolu, takže ve státním rozpočtu jsou prostředky na výkup vodárenských akcí a my i z hlediska kraje usilujeme o to, abychom ten výkup těch vodárenských akcí podpořili tak, aby skutečně ty zisky neodcházely do zahraničí, jako je příklad té zmiňované Veolie.
Tak to je skvělá zpráva, protože my třeba děláme série pořadů, cykly pořadů s Radkem Novotným, který dlouhodobě bojuje právě za zisky z vody, aby neodtékaly právě do zahraničních koncernů, do zahraničí, ale aby právě mohly být reinvestované zpátky do vodohospodářské struktury, infrastruktury, to znamená potrubí, čističky a tak dále. Nicméně vy jste zmínil například v rámci toho boje se suchem zadržení vody v přírodě, aby půda absorbovala, vsakovala tu vodu z dešťů. Co třeba výsadba stromů, protože hejtmanství Středočeského kraje příští rok na jaře podpoří výsadbu stromů a keřů, konkrétně 294 listnatých, 157 jehličnatých stromů a 200 keřů. Projekt počítá s výsadbou zeleně a její péčí po dobu dalších 3 let, ale třeba také Topolová alej v lesoparku Háje ve Slaném a tak dále. Chcete jako komunisté na kraji podpořit takové a podobné projekty, anebo podle vás na zadržení té vody v krajině nebo v půdě nemají tyto projekty zase až takový význam? To jsou důležitější věci. Tak důležitější, tak je to součást opatření, jsou to drobné příspěvky do celé té problematiky zadržování vody a výsadba stromů a keřů je nesmírně důležitá nejenom kvůli vodě, ale samozřejmě i kvůli uhlíkové stopě, to asi všichni víme. Takže to vnímáme opravdu jako doplněk do mozaiky, ale určitě jenom výsadbou stromů bychom sucho těžko vyřešili. Ono zase třeba v kolínském lesoparku Borky se pokácelo desítky borovic, to jsem někde četl nedávno. Oni tedy tvrdili, že je to kvůli líkožroutům a taky kvůli kůrovcům, ale jiné hlasy zase namítají, že jde o zcela zdravé stromy, ale místo těch stromů se neplánuje zasadit nové stromy, tak to moc v podstatě ani nepřispívá k budování zeleně stromů, keřů ve středních Čechách. Někde se ty stromy zasadí, jinde se zase pokácí, ale nesázejí se nové. To příliš jaksi důvěry nevzbuzuje. To určitě ne. Středočeský kraj vlastně, když to doplním tu informaci, tak má 2 projekty na podporu výsadby stromů. Jednak si zmonitoroval situaci ve svých vlastních příspěvkových organizacích, takže tam už jsou schváleny prostředky na to, aby tam se vylepšila takzvaná ta uhlíková stopa. A jednak je i dotační titul, který pro obce právě pro výsadbu stromů, který už taky v letošním roce běží a už myslím, že jsme na radě schvalovali některé první úspěšné projekty, které jsou tedy k realizaci určeny. Pojďme se podívat na další téma, a to je bydlení pro mladé rodiny ve formě městských bytů s nižším nájemným než od spekulantů zbyty. Bydlení je samozřejmě fenoménem dnešní doby, přemrštěné nájmy každý zná. Jak tohle řešit na kraji? Jsou nějaké možnosti určovat bytovou politiku, aby bydlení ve městech Středočeského kraje bylo dostupnější pro mladé rodiny a v podstatě i další obyvatele? Ne, abychom nepreferovali pouze mladé rodiny, ale jednoduše pro všechny, protože mladé rodiny musí mít pro svůj život pohodlné zázemí a to právě tvoří ceny nájemného. Tak bohužel z hlediska současné legislativy, tak kraje vlastně nevstupují do bytové otázky, neřeší nějaké regulační plány bytové výstavby, neřeší nebo nestaví byty, to spadá doopravdy skutečně buď pod obce města nebo pod nějakou státní výstavbu, ale samozřejmě, jak jsem již avizoval, my v prioritách máme i takový revoluční přístup, že se snažíme se do té bytové problematiky také určitým způsobem dostat a když to zopakuji, tak je to tím, že budeme podporovat bytovou výstavbu obcí a měst dotačním způsobem, takže část té kapacity, která bude postavená, bude vyhrazena právě zase pro zaměstnance, respektive pro pracovníky v oborech, které jsou v té dané obci potřeba. Ať jsou to učitelé, ať jsou to zdravotníci, zdravotní sestry, nebo třeba i policisté, protože i v současných prioritách máme podporu policejní služeb a tam narážíme na nedostatek policistů. Čili to není věc, kterou bychom my mohli ovlivnit, jako to je věc policie, že nemá lidi, že? Ale tím, že jim budeme moci poskytnout bydlení, tak můžeme přispět i k tomu, že tam může být ta služebna, že tam můžou být zajištěny lépe ty služby v oblasti bezpečnosti a tím vlastně tam i ti lidé se budou cítit bezpečně a budou tam šťastnější v přítí. Ano, že ta v podstatě lokalita bude atraktivnější pro ty zmíněné profese. Mladé rodiny musí mít, jak jsem zmínil, pro svůj život pohodlné zázemí a to jsou kromě jiného třeba školy. Středočeský kraj chce v místech s nedostatečnou kapacitou postavit a provozovat spádové školy a školky. Školy a školky většinou zřizují obce, které ale mnohdy na výstavbu a provoz nemají peníze. Přidáte se jako komunisté k tomu projektu? Jsou tady nějaká slabá místa, kde jste přesvědčení, že by bylo potřeba spádové školy a školky postavit? Nebo
vy se podílíte, participujete na tom projektu? Já tak vnímáme, nebo dlouhodobě poukazujeme na to, že v podstatě, když se stavili satelitní, když se stavily satelity, tak že ty obce si to představovaly jako ruinek válku a v podstatě povolili bytovou výstavbu ve svých plánech, nepodmínili to tou potřebnou dodatečnou infrastrukturou a teď vlastně my musíme řešit následky tohoto původního rozhodnutí. Jo, ale samozřejmě nezříkáme se toho řešení, víme, že musíme podporovat rozšiřování kapacit mateřských i základních škol, byť je jako středočeský kraj nezřizujeme, takže přes různé dotační tituly právě přes infrastrukturní fond, ale přes jiné formy, tak máme zanalyzovanou potřebu, která zejména v okolí Prahy je tedy markantní a nepochybně budeme podporovat i to, abychom společnými silami tu infrastrukturu dotvořili. Ale ono to souvisí doopravdy s tím plánováním, to není nějaké zakázané nebo špatné slovo, plánuje se ve firmách, plánuje se i na západě a i my musíme vnímat, jak se bude rozvíjet nejenom naše země po stránce ekonomické, ale jak se bude rozvíjet třeba i populační křivka a tak dále, tak dále. Že? Čili na základě toho musíme dlouhodobě plánovat i výstavbu těch kapacit a třeba i variabilitu. Jo? To znamená, že v současné době, když budou přicházet silnější ročníky, tak mít tu kapacitu rezervovánu pro základní škol, mateřský škol, později tomu přizpůsobit střední školy, ale potom třeba se zabývat i kapacitou domovů seniorů a tak dále, tak dále. To je právě problém, když třeba přijdou slabší ročníky, tak většina radnic má tendenci ty školy rušit, anebo třeba jednotřídky a tak dále, ty spádové školy a školky. A potom, když najednou přijdou silné ročníky, tak zprásknou ruce, aha, my jsme vlastně ty školy a školky zrušili, co teď máme dělat. Jo, takže tady je právě problém, jakým způsobem v ty výpadky kompenzovat v rámci slabších ročníků, abychom překlenuli to období, než ty silné ročníky přijdou. Jasný, ale tak to víme 7 let dopředu, zhruba nebo 6 let dopředu, že jo, jako když nějaký silnější ročníky jsou, tak to víme, že za 7 let budou do školy, nebo za 6 tedy, jo. Takže to je doopravdy bez toho jakoby plánování a nějaké vize, jo. A záleží, souvisí to samozřejmě s celonárodní politikou, tam, kde není nějaká propopulační politika, nějaká koncepce podpory mladých rodin, abychom mohli říct, na základě té podpory je možné předpokládat, že nebudeme jako národ vymírat, ale že minimálně budeme na stejno, nebo se budeme nějakým způsobem rozvíjet, jo, tak pak se dost těžko odhaduje, co se stane. Pojďme se podívat na kulturu jako další téma. Teď třeba po koronakrizi by bylo dobré nějak přilákat turisty a tím i přitáhnout více peněz do Středočeského kraje. Středočeský kraj je vyloženým skvostem vedle Kutné hory, která byla zapsaná do seznamu světového přírodního a kulturního dědictví UNESCO. Tu máme přírodní oblast Křivoklácka, potom třeba Kokořínsko, Český kras, Český ráj, anebo Planík, nebo Zbrusunový národní geopark Barandien na území Prahy, středních a západních Čech, nebo měli jsme tu výročí upálení na Husa nedávno, tak třeba hrad Krakovec na Rakovnicku, který proslul co by poslední místo pobytu mistra Jana Husa v Česku před jeho cestou do Kostnice. Nestálo by právě za úvahu rozšířit spolupráci třeba mezi turistickými agenturami v Praze, aby turisté mimo Prahu nejezdili pouze na Karlštejn, ale aby vedle českých rodin s dětmi i turisté mohli navštěvovat tyto oblasti. Neměla by se o to třeba více starat například Středočeská centrála cestovního ruchu, samozřejmě až ta vlna turistů začne, teď je mizivá v důsledku uzavření hranic v rámci koronaviru, ale až turistická vlna opět začne. Středočeská centrála cestovního ruchu skutečně se tomuto tématu věnuje, reagovala operativně na to, že letošní ročník následkem tedy koronaviru cestovního ruchu bude zaměřit zejména ten domácí cestovní ruch a připravila a aktivně teď již prezentuje po všech městech naší země a potom i v rámci Středočeského kraje po těch bývalých okresních městech bude prezentovat, tak kampaň, která se zaměřuje pod tématem Královské střední Čechy na vícedenní turistiku, zejména tedy na třídenní turistiku. V souvislosti s tím prezentuje vždy zajímavé cílové destinace a zajímavý program právě na ty tři dny. Má k tomu i nějaké ne sponzory, ale prostě osobnosti z řad kultury nebo sportu, které zaštiťují vždy ten konkrétní produkt. Ale já si myslím, že náš kraj je skutečně nesmírně kulturně a přírodně bohatý a že
i bez toho, aniž by lidé znali, a Pražáci taky samozřejmě, aniž by znali konkrétní produkt centrály cestovního ruchu, tak si můžou v našem kraji najít od každého kousek. Pro každého náš kraj nabízí doopravdy nepřeberné množství možností, jak trávit volný čas od zážitků, vícedenních zážitků, které nestojí ani korunu. To jsem zažil sám v době koronakrize, kdy jsme jezdili s rodinou třeba na hřebeny, což je pod Brdsko, vlastně kousek za Prahou. Jsou tam nádherné cesty, kde se dá i s kočárkem jet, kde se dá se dělat piknik na louce, až potom po náročnější program, který zahrnuje třeba i koncerty vážné hudby nebo i koncerty moderní hudby, a to už teď přes léto budou ty koncerty, takže je možný si udělat oběd, dejme tomu Kutnohorsko, Kolínsko, podívat se na památky do našich skanzenů, na národopisné pořady, podívat se i do podzemí v Kutné hoře, nebo se věnovat vodní turistice, ať už je to Posázaví nebo Polabí, jezdit na kole a tak dále, tak dále. Skutečně nepřeberné, než to bych mohl mluvit hodiny a hodiny. Vy jste zmínil právě ty Brdské hory, tam byl nedávno tady vojenský újezd a otevřely se tam nové cyklostezky, tuším 200-250 kilometrů, jsem to také zhruba četl, když jsem si zdrojoval Středočeský kraj v rámci přípravy na dnešní rozhovor, tak ty projekty se tam také rozjíždí v rámci Brdských hor, ale nejenom to, i když po té koronakrizi na Karlštejně, jak jsem ho zmínil, třeba ten Karlštejn, tak tam na tom Karlštejně vůbec nepřijíždějí cizinci, ale z 95% sem přijíždí pouze Češi, což je také skvělá zpráva v rámci posilování českého cestování, poznávání naší vlasti, české vlasti, a přizpůsobily se tu také i ceny, tak jenom trochu, abychom mohli třeba přilákat naše posluchače, cestovatele, kteří by se třeba chtěli vypravit do Karlštejna. Bramboračka tady vyjde na 40, hovězí vývar nebo držťková na 50 korun. Středně velká pizza stojí od 130 korun, třeba zakančí na česneku se zelým a bramborovým knedlíkem. Zaplatíme také kolem 130 korun půl litru chlazené Plzně. Tady koupíme za 40 korun, stejně zaplatíme za šálek espressa. Takže jak je vidět, když se nedá rýžovat na turistech, tak se obchodníci velmi efektivně přizpůsobí té české klientele i na Karlštejně. Myslíte, že hodně Čechů přes léto bude poznávat český kraj, že ta korona byla, když k ničemu, tak aspoň k tomu dobrá? Ano, tak samozřejmě, pokud vnímáme koronakrizi jako příležitost, tak právě oblast cestovního ruchu, domácího cestovního ruchu, tu příležitost má. A skutečně si myslím, že Češi budou poznávat svoji zemi, protože pod svícnem bývá tma a často se dostanou i k tomu, že i doma je nádherně a možná, že je doma nejlépe. Ale zmínil bych jednu věc, ono, i když takhle je ta nabídka cen, kolik na Karlštejně všechno, co stojí, že jo, tak to samozřejmě žádný výlet ani do středních Čech není levnou záležitostí. Dneska, když jedete někam s rodinou a chcete zažít plnohodnotný víkend, tak i když se budete snažit šetřit, že jo, tak si vezmete vstupné do nějakých kulturních zařízení, pak nějaká ta kultura venku, něco sportovního, nějaký zážitek, už musíte zajistit stravování, děti chtějí zmrzlinu a tak dále, a tak dále. A to jsou ne stovky, ale to jsou tisíce. Jo, čili pro nás je zásadní doopravdy se snažit i v této oblasti lidem pomoci, tak aby, když ta nabídka už je v našem kraji, a to je, tak aby byla i dostupná. A to i tedy finančně pro rodiny s dětmi, pro neúplné rodiny, ale i pro třeba pro seniory a pro další cílové skupiny, takže podporujeme i celé množství slevových programů. Právě proto máme i to bezplatné jízdné pro středoškoláky, středočechy, pro teda i normální žáky do základních škol a potom pro seniory 65+. A chceme v dalším období i vlastně na tomto systému ještě více pracovat, abychom zohlednili třeba nějakou větší podporu pro rodiny s dětmi, tak aby mohli v rámci Středočeského kraje cestovat a poznávat ho. My jsme to zmínili třeba Kutnohorsko, já jsem zaznamenal zprávu, že teď se objevilo nové ohnisko koronaviru v Církvici u Kutné hory, bylo nakažených zhruba kolem 20 lidí, ale když tedy pohledeme na tu kulturu v rámci Středočeského kraje, máme tu třeba přírodní klenot Slapy, obrovské přírodní koupaliště, blíží se nám léto, vlastně už máme léto, třeba že to počasí k tomu příliš nenasvědčuje v některých oblastech, ale v Středních Čechách třeba také ne. Voda tady je čistá na Slapech, na Orlíku se kazí, ale Slapy jsou čisté. Objekty, které
dříve fungovaly před 20, 25 lety, nyní jsou prázdné a chátrají. Je tam blízko do dost destinací v jižních Čechách, například kolem jsou hrady, zámky. Proč se třeba Středočeský kraj nestaží využít potenciál slapů? Posilují se třeba areály koupališť, když tedy, jak jsme lákali lidi na Karlštejn, tak se obnovilo i mnoho nových koupališť ve středních Čechách namátkou. Například v Mladé Boleslavi u Jičínské ulice otvírají tu nově dětský klub na koupališti. Opravili tu areál u Loděnice v Benátkách nad Jezerou na Mladoboleslavsku, srovnali se tu břehy, nová mola pro vstup do vody. Nový areál na koupání se otvírá ve Voticích, takzvaný přírodní koupací biotop Pilař, nebo v Jincích na Příbramsku. To je v podstatě biotop, je umělé jezero s folí a drenáží na dně, nebo městské lázně ve Mšeně. Ale zase třeba v Příbrami ten akvapark zařízli doslova do písmene, respektive jeho rekonstrukci, protože to bylo neuměrně drahé, 258 milionů korun, mělo to být ještě o 150 milionů víc, takže koupák za 400 milionů zhruba pro město, tak to asi ne, že? Ale abych se vrátil k těm slapům, proč Středočeský kraj nechává chátrat právě ty slapy? Nebyl by to takový dobrý tahák a magnet pro české turisty? No, takhle, problém je v tom, že Středočeský kraj slapy nevlastní, jo? Takže tam jsou nějací soukromí vlastníci, jsou tam města a obce. My se samozřejmě tou vodní turistikou a podporou vodní turistiky a související infrastruktury zabýváme. Teď již druhým rokem máme vyhlášený titul právě na podporu drobné vodohospodářské infrastruktury, že se z toho dají vlastně vytvářet mola, stanoviště pro karavany a tak dále a tak dále. A naším cílem jako komunistů je ten program i dále rozšířit tak, abychom tam mohli mít třeba i ta rozšířená mola pro koupání, pro vstup do vody a tak dále, tak dále. Takže i v tom ohledu se již hodně věcí podařilo, ale samozřejmě ta největší část práce je ještě před námi. No, slapy tam já jdu zítra, pozítří, tak uvidím, jak se to za ten rok změnilo. No, vidíte to. Je ale fakt, že ve středních Čechách jsou přírodní koupaliště i další, například jezero Kunětopy, jezero Poděbrady nebo jezero Lhota nedaleko Prahy, ale to jsou prostě umělé zatopené pískovny, voda je tam sice průzračná, ale nestaví se tam kolem to zázemí, které by tím komfortem přilákalo třeba i další Čechy. Není to škoda právě, pokud to nevlastní samozřejmě nějaký soukromí vlastníci, kteří se o to nestarají tak, jak by třeba měli využít potenciál blízkosti toho koupaliště? No, tak určitě je to škoda a je to prostor proto, aby se toho chytli obce, města, ale i samozřejmě soukromíci a zkusili to tam zvelebit, provázat s dalšími službami v okolí. Je tam prostor pro diskriminační managementy, je tam prostor pro masky a další uskupení obcí a měst a případně i další subjekty, jak toho využít. Určitě kraj by takovéto využití stávajících možností tak tomu nebránil a určitě by to mělo i naší podporu a zahrnuli bychom to i do těch vlastně mapových podkladů, potom i do těch společných propagačních výstupů, tak abychom vlastně, když už někdo přijede do té lokality, tak mu byli schopni nabídnout kompletnější program nebo kompletnější možnosti, jak by tam mohl strávit čas. Ano, my tu řešíme kulturu, my tu řešíme turistiku, my řešíme plavání, koupání, protože máme přece jenom léto, tak ta témata dominují, vévodí, akcentují, ale pojďme se podívat k závěru našeho rozhovoru ještě na taková drobnější témata, jako jsou třeba prvky přímé demokracie. Když jsem tu zmínil třeba tu Příbram v rámci toho koupaliště akvaparku, tak třeba v Příbrami v rámci participativního rozpočtu se lidé vyslovili pro vybudování parku pod Svatou horou a vytvoření odpočinkové zóny Nová hospoda. Mimochodem na Svaté hoře byly zprovozněné po letech ty věšní hodiny tam. Nebo Mladá Boleslav schválila záměr prodeje pozemků v zahrádkářské kolonii na Podláskách podél řeky Jezery. Zahrádkáři si ty pozemky pro své zahrádky mohou od města odkoupit, že je měli v podnájmu, pronájmu. A nebo do Třetice město Kladno chystá plán dlouhodobého rozvoje města do roku 2030 a v srpnu a v září tento rok chce zapojit širokou veřejnost do připomínkování projektu, aby sami lidé vznesli své připomínky, názory, podněty a tak dále. Takže když mají lidé tu možnost, tak si to své město, ten svůj kraj zvelebí. Chcete jako KSČM vnést do kraje třeba i nějakou možnost více takových přímých prvků rozhodování lidí pro jednotlivé radnice, aby neměli hlavní slovo developeři na
nějaké ty průmyslové zóny a tak dále. A hlavně lidé, aby si mohli určovat, co ve svém městě chtějí, nějak tohle úsilí prostě zastřešit z pozice kraje, nějakým způsobem motivovat ty města, aby zahrnuli do svých jaksi jednání více těchto participativních rozpočtů. Jste pro tyto věci? Nepochybně ano, my to máme ve všech programových dokumentech podporu přímé demokracie a všech možných nástrojů, takže i na kraji s naší aktivní podporou, byl jsem v pracovní skupině, tak byl schválen a zrealizován první ročník participativního rozpočtu, kdy sami občané rozhodovali, co vlastně ve Středočeském kraji by chtěli zrealizovat. Přestože vlastně byla pandemie, tak ten participativní rozpočet proběhl, byly schváleny potom ty záměry, které získaly dostatečný počet hlasů, vyhrazeno na to bylo 50 milionů korun a uvidíme teď, jak se ty jednotlivé akce budou zrealizovat. Každopádně ten model, který byl nastaven, je skutečně unikátní, protože jsme první kraj v celé republice, který participativní rozpočet zavedl. A určitě budeme inspirací i pro další kraje, ale samozřejmě chceme ten model, na kterým jsme pracovali, nabídnout i obcím a městům v našem kraji, tak, aby si sami nemuseli to know-how obstarávat a mohli jednoduchým způsobem přes tu aplikaci nebo přes ty webové stránky, kde to v současné době probíhá, tak třeba si zařídit i vlastní participativní rozpočet pro svou obec. Mimochodem, když jsem tu zmínil tu Příbram do Třetice, tak tady vznikla petice proti likvidaci odvalů po uranové těžbě. Lidé nechtějí, aby se ta halda rozebírala, mají strach z uvolňování radioaktivity do ovzduší, barevné a těžké kovy a tak dále. Jak vy se k tomu stavíte, jestli sledujete tuto kauzu? Sleduji tu kauzu, ale tak jako zastupitelé kraje jsme se k tomu zatím nevyjadřovali, protože to není na té úrovni, abychom se o tom vyjadřovali na zastupitelstvu. Nicméně ochrana zdraví je pro nás prioritou, takže pokud budou podklady, protože tam dochází skutečně k ohrožení života, že se tam uvolňují nějaké radioaktivní prvky, tak budeme ostražití a udělali bychom vše pro to, aby k tomu nedocházelo. Blížíme se ke konci našeho rozhovoru. Máme léto, takže hodně grilovaček, hodně barbecue, tak si trochu toho grilu dáme i na závěr. Co říkáte, čím jste vy tak výjimeční, že by lidé měli volit zrovna vás jako osobu anebo KSČM? Čím chcete lidi oslovit, co jim nabídnout, co se pro Středočechy změní se Zdeňkem Štefkem na kraji? Jsem otevřený všem, dveře jsou ke mně otevřené pro každého a vyslechnu si každý názor a bez ohledu na to, kdo ho přinese, a určitě pokud to bude mít hlavu a patu, tak ho podpořím. A já sám říkám, že ač kandiduji na hejtmana, tak nemám rád výšky, radši jsem dole mezi lidmi a to je záruka toho, že nebudu nějaký neurčitý člověk nahoře, který bude vláčen pouze k bulvárech, ale budu skutečně pracovat společně s lidmi a jejich zájmu. I když jste se v rámci pandemie koronaviru pohyboval na hřebenech, jak jste řekl, tak to samozřejmě není vaše politické stanovisko. Jasný, pohyboval jsem se na hřebenech, oni moc vysoko nejsou, jo, ale pohyboval jsem se na hřebenech, ale vzhledem k tomu, že jsem tam musel vytáhnout počárek, tak jsem si zase uvědomil, že jsem tu náročnost toho výstupu i toho sestupu a samozřejmě i to přispívá k tomu, že člověk ustává radši dole. Jasně, takový ten nadhled. Rozumím. Možná tu otázku ještě lehce rozvedu. Krajské volby jsou tradičně velmi nepopulární u české veřejnosti. Ta účast přesahuje lehce 30%. Proč mají lidé podle vás jít volit do krajů? Co kraje pro lidi mohou reálně udělat? Každý si řekne, že volit do komunálu třeba v rámci radnice, to má ještě smysl. Tam je ten starosta, tam jsou ti náměstci jeho, které potkávám na ulici, denně, hospodě, můžu jim odplit říct, že s nimi nesouhlasím, případně vynadat a tak dále. Ale jaký smysl má chodit ke krajským volbám? Jo, také pociťuji, že lidé tak neznají roli krajů, neznají, co kraje mají ve své působnosti, nepokládají ty volby za důležité, znají skutečně tu svoji regionální politiku, čili komunální volby, pak znají tu celostátní politiku a do těch voleb krajských tedy moc nechodí. Ale musíme si uvědomit, že od té doby, co byly ty kraje, pravda, trochu uměle vytvořeny, tak jim vlastně přibývá odpovědnosti, přibývá jim úkolů, kterým se věnují. A právě to, jak bude probíhat, dejme tomu,
vývoj v oblasti dopravní obslužnosti, jestli se budou rušit tratě nebo nebudou, jestli budou jezdit autobusy do každé vesnice často nebo ne. Jo, právě to, jaká bude sociální politika v našem kraji, zda tam budou ty domovy seniorů, zda tam budou poskytovat ty služby, jaké bude střední školství, jo, jestli tedy naše děti budou mít kam chodit do střední školy, jestli ta nabídka bude taková nebo maková, nebo jestli se budou školy rušit, tak o tom rozhoduje politická reprezentace, kterou budeme volit na podzim právě v krajských volbách. A je důležité si to uvědomit, protože jestliže se třeba začnou rušit školy, které mají budoucnost, které připravují důležité vlastně obory pro budoucí rozvoj naší země, tak to už potom, když se to zruší, tak se to těžko napravuje. Stejně tak jako těch sociálek, stejně tak jako u té dopravy a stejně tak jako u dalších oblastech, například ve zdravotnictví. Čeká nás, nebo možná i máme, typicky české léto, plné koupaček, grilovaček, plné hub, borůvek a malin v lese, pokud někde budete chtít. Vy asi oslovovat jednotlivé houbaře po lesích nebudete, stejně tak ani chodit po bazénech Středočeského kraje, které jsme třeba probírali, ty nově otevřené bazény, anebo přírodní koupaliště. Jak bude probíhat volební kampaně KSČM ve středních Čechách, kde se s vámi budou lidé moc setkávat, pokud na to budou mít chuť, samozřejmě? Nevíme, jak bude probíhat ještě pandemie, zda nebude druhá vlna, takže samozřejmě připravujeme meetingy, jejich seznam ještě v současné době není finalizován, takže budeme mezi lidmi na náměstích v okresních městech i případně jinde. Připravujeme i konkrétní kampaně, kdy budeme jezdit z vozy, rozdávat materiály. Značnou část na naší kampaně budeme mít i vlastně v kyberprostoru, zároveň budou i plakáty, které budou rozlepovány po celém kraji, některé budou i na nádražích a samozřejmě do všech rodin by měla přijít jedna tiskovina, vlastně volební halonoviny, kde bude jednak program, jednak rozhovory s kandidáty a i tablo vlastně se s těmi kandidáty, kteří se nás kandidují a budou i další tedy materiály, které budeme také distribuovat buď Českou poštou, nebo tedy i jinými distributory. Třeba byste se mohli inspirovat od Koblih Andreje Babiše a třeba tematicky byste mohli rozdávat třeba kornoutovou zmrzlinu přes léto v rámci těch tanků a vozů. Třešňovou zmrzlinu, anebo třešňovici, anebo třešňové bombóny, anebo samotný třešňáky už v té době asi. Třešňovici a možná na Moravě slivovici, anebo i dobré víno ze sklepků, kam spoustu lidí přiláká do Jižní Moravy a nejenom tam. Tak pokud, milí posluchači, budete chtít a budete mít čas, vaše děti třeba umístíte na nějaký ten letní tábor. Mimochodem, to je taky zajímavé, poslední informace. Na letní tábory ve středních Čechách je letos přihlášeno více dětí než minulý rok. Více dětí než minulý rok, já to ještě jednou zopakuju, to je velmi zajímavé. Zatím je evidováno 186 dětských letních táborů, na které je přihlášeno 20 072 dětí ve středních Čechách. Zatímco loňské léto to bylo 174 akcí a 17 976 dětí ve Středočeském kraji. Takže Češi naštěstí nejsou tak zblblí koronakocovinou, řekněme. Posílají děti na tábor tento rok dokonce více než rok minulý. Takže když budete mít, milí posluchači, čas, děti budete mít na táboře, protože ty by to asi nebavilo, můžete se vypravit za KSČM, pochválit je, vynadat jim, navrhnout jim něco, co si myslíte, čemu by se měli věnovat, jak je libo. Myslíte, že byste ještě chtěl lidem něco vzkázat přes léto, protože přece jenom lidé po koronakrizi spíše budou cestovat a spíše budou řešit jakékoliv jiné otázky, jiné volby, tak přece jenom až se ten říjen bude blížit, tak proč vás mají přijít volit, nejenom ve Středočeském kraji? Tak chtěl bych lidem popřát, ať si užijí krásné léto, krásné prázdniny se svými blízkými, s rodinami, s dětmi, načerpají sílu a potom v září a začátku října ať volí podle svého srdce a hlavně, ať to dobře dopadne pro nás, pro všechny. Možná takové trošku patetické srdce máme nalevo, tak taká je, s čím se nabízí celkem jako přirozená volba, ale to je jenom asi. Samozřejmě tak lehce vám trošku možná nabízím možnost v rámci marketingu, PR a tak dále. To by bylo všechno. Lídr středočeské krajské kandidátky strany KSČM Zdeněk Štefek byl hostem u nás na Svobodném vysílači. Pokud vás zaujal, inspiroval, doufejme, že třeba KSČM bude nakonec tou vaší volbou, kterou si zvolíte a které to nakonec tak lidově řečeno
hodíte toho 2. a 3. října tento rok. Pane Števku, moc vám děkuju a budu se těšit někdy příště. Mějte se krásně a mějte se krásně i vy všichni posluchači. Tento i ostatní pořady, milí posluchači, stáhněte buď na našich stránkách Svobodného vysílače, anebo zavítejte na kanál YouTube, youtube.com/c/radio-sv/studio-tapin-radio. Tady klikněte na tlačítko na pravé horní části obrazovky, abyste se stali odběrateli kanálu a nezmeškali jste tak i následující pořady, které budeme vysílat nejenom z KSČM ohledně senátních a hlavně krajských voleb tento rok 2020. Postupně vám budeme představovat lídry jednotlivých kandidátek z krajů České republiky a vy se tak budete moct rozhodnout, komu vlastně věnujete svůj hlas, pokud vůbec nikomu. To by bylo všechno, od mikrofonu vás zdraví Vítek, přeju vám hezký večer. Prosíme, pomozte nám s propagací kanálu Studia Tapin Rádio Svobodného vysílače CS. Pokud se vám tento nebo jiné pořady na tomto kanále líbí, klikněte na vaší obrazovce na tlačítko s nápisem Sdílet a vyberte sociální síť, na kterou pořad sdílíte. Jde o pouhých pár desítek sekund vašeho času. Děkujeme.